Ať je to, no, je to lepší. Dobře, nás představil k tálovši. Kde máme našeho tajgra? Máme v popisku našeho tajgra, vyfoceného v popisku, tak je to je taky, taky. Jsme možná kousek dál, možná, jestli by to šlo hned, udělat záběr. No, to by možná, hele, to tam je, tajgra ještě je. A? Jestli to dál vidět, tajgr, a nebo ne. What? Joj, je tam, tam vzadu nějaká plecha, takový tiger. Tiger. Oni to říkali v té Evropě, ne, to nebylo v Evropě, to bylo na, mém hydrali, ale tamhle. O, jak to tam bylo? Buďte nakupni energii od tigera, ale wow, tiger. Sponzor od... Od Radia Orion, ha. Ale jo, bylo to tak, jakoby, bylo to tak. Ha. A už tam jede. Kde je až? Kde je až, kde je až, kde je až? Pardon, si musím jenom poškovat badnost. Pokračujem dál. Pokračujem dál, pokračujem dál, Asi to vypadá, že to bude asi jedno dlouhé video možná. A on přijel nějak dřív? 16.22. Má odjet 16.26, což tak. Velké zajímavé. Ale tohle se dělá chybu. Ono se je prostě vyčuraj. To je jasný, že, nás, že on pojede domů a my, že ho tam nebudeme mít. Ale nám to nevadí, nám to vůbec nám to nevadí. On by měl už začít odjíždět. No jo, za 2 hodiny, no.
Za 2 hodiny a půl myslím, že už by měl odejít. Ještě běž, jespa. To bude trošku... Sice to bude jakoby to, ale to nikomu nevadí ani. Cool, Zabat.